Beznadějně zaplněný koncertní sál základní umělecké školy Floriana Leopolda Gassmana v Mostě hostil premiéru obnoveného cyklu Mostecké hudební pondělky. Hlavními aktéry koncertu byli klavírista Adam Zkoumal a mladý mostecký houslový virtuos ověnčený řadou mezinárodních ocenění Milan Al-Ashab. Tradice hudebních pondělků trvala v Mostě desítky let, co vedlo k jejímu obnovení. Chceme tak navázat v rámci 50. výročí naší školy vlastně na ty tradice, které tady byly, pokusit se některý obnovit, možná založit nějaký nový. Koncert byl ozvláštněn i neobvyklou výtvarnou performancí dalšího mladého umělce. Budu s Milanem Al-Ashabem a s panem Zkoumalem malovat obraz naživo inspirovaný tou hudbou, takže tady namaluji obraz, který bude zaznamenávat barevnost té hudby a nějaká skrytá témata vnitřní, které ti skladatelé zažívali, a to budu vlastně malovat v průběhu naživo na obraz. Výtvarník podobná díla vytváří už od roku 2009 a s hudbou maloval třeba v Berlíně, ve Florencii, v Edinburgu a na dalších místech v Evropě i doma. Vzniklý obraz si diváci mohou zpravidla koupit hned po koncertě anebo na výstavách. Koncert byl rozhodně kvalitní hudební lahůdkou. Pořadatelé přiznali, že klasická hudba je málo kdy výdělečná a bez osvícených partnerů se provozovat nedá. Já bych rád poděkoval lidem, kteří mi na tom pomáhali. Je to určitě statutární město Most, který mi pomohl s propagací a s hledáním a zařizováním dalších věcí. Stejně tak je to Vysoká škola finanční a správní a pak je to samozřejmě i Severočeská teplárenská. Tradice mosteckých hudebních pondělků se tedy pomalu vrací. Organizátoři připouštějí, že jejich četnost nebude taková jako dřív. Místo kvantity chtějí sázet na kvalitu. Do příštího léta se milovníci hudby v Mostě mohou těšit minimálně ještě na 3 setkání.